Tato lokalita je skvělou volbou pro ty, kteří chtějí bydlet blízko Prahy, ale zároveň si užívat klidnější bydlení. Dobrý den, vítejte ve Velký Dobrý, kde to je dobrý? U Kladna. Jmenuji se Jaroslav Čermák a jsem vaše pravá ruka při prodeji vaší nemovitosti. Tentokrát jsem si pro vás připravil nemovitost, kterou vám právě ukážu. Pojďte za mnou. Byt v osobním vlastnictví o dispozici 3+1 ve třetím patře cihlového domu. Byt je vybaven plastovými okny, v částech bytu jsou snížené stropy a zateplené minerální vatou. A oddělená toaleta od koupelny vám poskytne více soukromí a pohodlí. Dům má vlastní studnu a je nezávislý na čerpání vodních zdrojů. V případě jakékoliv nouze je připravené napojení i na vodovod. Vytápění jednotky a ohřev vody je zajištěn plynovým kondenzačním kotlem, umístěným mimo byt. Obec má veškerou občanskou vybavenost, kterou potřebujete k plnohodnotnému žití. Protože v životě toho dobrého není nikdy dost, tak nedílnou součástí bytu je i tato dvojgaráž s tímto krásným malým pozemkem. Pokud vás tato nemovitost zaujala, neváhejte mě kontaktovat a já vaše sny proměním v reality. Mějte se krásně.